To je krásný hodně. Ale vysoký to teda, Tak jsme v Sedmihoří v západních Čechách. Je to takový malý appendix Šumavy, který je tady odvislý od masivu Českého lesa a vlastně té spodní naší velké Šumavy, od řekněme Nejska až po Lipno. Kámen, u kterého sedím, se jmenuje Velitel, nazvali ho tak. Je to určitě jeden z největších žulových monolitů, který já jsem v Čechách potkal, a dneska se chystám na jeho volný přeles. V té linii, ta linie je položená a jsou v ní celkem 3 jistící body, 3 bodháky, jeden je na topu, 2 jsou ve stěně. Kamen, jak je vidět, stojí na takovém soklu, vlastně vzniká tak údolní expozice té položené stěny, kterou polezu. Uvádí se 8 metrů, ovšem je to i s tím soklem, ta centrální část má nějakých třeba 6. Každopádně, pokud by došlo k pádu, tak asi se člověk může zranit nebo něco horšího. A já se těším. Jo. Pěkné. Jo. Ty jo, dobrý. Paráda. Tak gratuluju. Tyhle díka. Super. Perfekt. No. Ty jo. A je to teda zajímavý takhle zase bez těch chytů. To jako... To je úplně jiná liga, potom ten klad, jakoby víš co, když to nemáš na co úplně, jo, když tam jsou jenom ty plochy. Na ty ohnutý špičky. To je úplně super zkušenost. Jo, bylo Pěkný. to takový hezký a tichý. No, tak jasně, no, tak... No, to není o obtížnosti, to, ale je to o tom, jak to prostě... Tohle asi jako je... No, je to jiný prostě, no. Dobrý, no. Bylo přesnosti.